Celý uplynulý týden počasí slibovalo příjemné teploty a tak se pořadatelé letního kulturního programu Léto pod ořechem těšili na první příjemný večer na zahradě M-klubu v Herbenově ulici. Sobotní den byl však natolik skrápěný deštěm, že se premiérové divadelní představení muselo stěhovat. Díky tomu, že jsme se letos přestěhovali do areálu pod M-klubem, jsme vlastně pod Spolákem, takže kdykoliv se počasí zhorší, jsme schopni se operativně přestěhovat do Spoláku, tak jako dnes. Teplý a suchý sál společenského domu přišel divákům vhod a rádi nakonec byli i herci z divadelního spolku Haleny, kteří letošní program zahajovali a na scénu pod širým nebem se velmi těšili. Těšili jsme se na tu atmosféru s tím vínem a to širé nebe, cvrkání těch cvrčků, ale bohužel prostě počasí nevyšlo, ale to vůbec nevadí. Šestičlenný soubor z Halenkovic u Zlína přivezl do Hostopečí situační komedii Dva na kanapy. Je to vlastně taková manželská zápletka, kdy nefunguje manželství, rozpadá se a vlastně každý z těch manželů má svoji milenku, nebo svého milence a pak vlastně v průběhu té hry přijdou na to, že vlastně ty své manžele mají pořád ještě rádi a teď se snaží vypudit ty milence. A ty si tu jeho marinkotku potkala někde na cestách? Nedělej ze sebe idiota, je to můj pacient, byl o mne snad 50krát. No tak to tu držku musí mít teda v pěkném stavu. Ty tomu tak můžeš rozumět. Divadelní spolek Haleny vznikl před 6 lety a v Hostopečích se představil už loni na podzim v rámci Šmardova sousedského divadla. Jejich pohádka o třech doktorech měla úspěch u dětí i dospělých, možná proto, že členové souboru jsou dlouholetí přátelé a klape jim to na jevišti i mimo něj. Jsou to takoví nadšenci, kteří rádi hrají pro své okolí, pro své rodiny, fanoušky, přátelé, kteří se scházíme dvakrát, třikrát do týdne. Po druhé jsme tu a jsme moc rádi, že jsme tady, že jsme navázali takové kontakty, že se dostaneme i trošičku dál než v tom našem Zlínském kraji. Dvouhodinové představení dokázalo udržet pozornost diváků do poslední scény. Vtipné dialogy plné laskavého humoru hercům sedly. Řekla bych, že ti herci, co to hrají, že mají takové ty svoje scény, svoje chviličky, kdy opravdu zapomenou, že hrají a opravdu se do toho tak vžijí, že já na ně hledím s otevřenou pusou. Jsou úžasní. Své dojmy z humorného kousku si mohli diváci i herci vyměňovat po skončení představení z očí do očí. Máme tady ochutnávku vína, takže lidi po představení můžou si dát hostopecké městské víno, zaposlouchat se do harmoniky, zaspívat si a ten večer si tak jako užít až do konce.